Přátelé, na mém novém herním kanálu. Dnes jsem se rozhodl, protože vyšla z Bruselu nová hra Final Fantasy 15 a já jsem si ji přeobjednal, takže mi přišla tato krásná speciální edice, snad to vidíte, protože se to leskne, protože to je ještě zabalené. A já jsem se rozhodl, že vám ji ukážu, že jim tu takhle královsky rozbalím. Mrkneme se na ní. Tak, je to ve stylu steelbooku. Kolec mě k tomu nechce. Už. Jo. Jak vidíte, vyhodím do řití. Vidíte, tak vypadá velice pěkně. Jo. Snad je dobře vidět, protože natáčím tento video docela dost pozdě. Je to fakt pěkné. Tady je dokonce nějaká žena. To tak zase ani nevšim, že to je taková nějaká kočka. Tak. Uvnitř máme CD hry. Nějaký Day One Edition, pardon, co to je, jo, Day One Edition, trošku to zaostřím, bo mi nějak pár vypadají. Tady máme zdarma nějaký samurajský meč ke stažení. Nebo to dávám moc blízko na kameru, bo se mi to nějak rozmazává. Potom tady máme online nějaký kód ještě k tomu, ten používám. Pak tu je samozřejmě knížečka. Vypadá to ještě docela pěkně. Jsou tu nějaké čmaranice, nějaké autogramiáda. Z té strany to je tež krása. Vypadá to hodně pěkně. Snad to dobře vidět. Pak tu je reklama na film, který taky nedávno vyšel. Final Fantasy. Který jsem ještě bohužel neviděl. Pak dál tu máme reklamy na různé hry, na Final Fantasy 14, pak nějaká blbost, z druhé strany máme Final Fantasy 12, World of Final Fantasy a nějaký I'm Sunshine. A tady máme nic. No a takhle to vlastně vypadá zjevně, jsou tu ty postavy hlavních postav z Final Fantasy. Tady jsou další dva borci. Je to fakt pěkně. Ten steelbook je vymakaný. Dostal jsem ho k přeobjednávce, takže nádhera. Snad se vám tento steelbook líbí. Protože mi se to docela líbí. Tak jo, to bude všechno a ukázky z této hry vám brzy ukážu. Takže se rozhodně těšte na nějaký menší gameplay. Zatím se mějte a se vám daří. Čau.